Upozorněný. Nečumte na tenhle pořad. Mhm. Stiken Damen und Herren, mým prvním hostem je bývalý talent a současný dement českého fotbalu Martin Fenin! Zdraví, Martine! Ahoj, ahoj, čau. Já vím, že jsem to na začátku přehnal, že jsem byl možná trošku tvrdý, ale přišly mi tvoje poslední rentgenové šnímky hlavy a diagnóza je úplně jasná. Pro představu. Tohle je normální šnímek hlavy zdravého delfína. Další fotka je normální rentgenový šnímek zdravého člověka. A poslední fotka je rentgenový šnímek Martina Fenina. Chápu to správně, že si před 10 rokama v Německu omylem šňupnul fotbalový míč a následně si vypadl z okna? Je to tak, no. Jako fakt? Tenhle ten rok mám 10letý výročí mýho jumpu z okna. Ty brďo, dámy a pánové, zatleskejte, prosím vás, Martinovi Feninovi. Hele, a možná diváci někteří to nevidějí, ale jak to teda bylo? Jako, hele, na náš program se nikdo nedívá. Můžeš říct pravdu, jak to bylo? Takže no. Večer jsi si otevřel asi láhev nějakou, ne? Byl jsem na večeři, ano. Na večeři jsem byl, tam jsem si nějaký vínečko dal. Dobře, a potom mi to bylo jak? No, pak jsem si říkal, že to trošku vyšperkou tím, že si dám nějaký prášek na spaní, aby se mi... Líp usínalo? Přesně tak. aby si spadl do říše snů? Aby to, přesně, doslova do písmene, no. A no a dál? No dál jsem se probudil do nemocnici, takže vůbec nevím, co se dělo. Mám tam nějaký okno. Hele, jaký to bylo patro? Hele, nebylo to moc vysoký. V Blesku psali 9. patro na beton, ale já si myslím, že to byly tak 2 metry. Nebylo to moc hrozný. A ještě tam byla tráva, takže... Jo, ještě v tom byla tráva, takže prášky na spaní. Dobrý ty Bobe Bárli, ty vole. No, když už, tak už ne. Tak, to bylo trošku přes čáru, ale nevadí. Hraješ teda ještě pořád ten fotbal trošku, ne? Pozor, teďko mám velký comeback. Ty máš velký comeback? Od nějakého světového klubu? Ne, na mistrovství světa příští rok, takže... V Řepory se dostávám do formy a... A to tě napadlo po hat-triku, když to Čelákovicím nandal ve 3. cenové kategorii, nebo? No, zjistil jsem, že pořád branky střílit umím, takže jsem se rozhodl, že ukončím kariéru až po mistrovství světa. Dobře, a ty jsi byl vždycky ten útočník? Já jsem přesně tak útočník, ten, co dává góly. Nebo by měl dávat góly. A rychle běháš? Já jsem byl vždycky pomalejší. No tvůj účet říká něco jiného, podívej se, jak to tam máš pev. A ten Šilhavý se ti ozval? Hele, naháním ho, co to jde. Výborně, tak mu rovnou zavoláme, počkej. Tady Jarda, halo. Halo, to je pan Šilhavý? Ano. Ty trenér? No, ještě uvidím, jak dlouho, no. Trenére, viděl jste ten červnovej, nebo kdy to bylo, zápas toho Fenina? Jo, no Fenina já ho sleduju. A myslíte, že byste si ho vzal do reprezentace? Já chtěl, tam se staví tušky vepředu. No tak vydržte, my mu dáme mobil, on vám zavolá. Moment, jo? Dobře, díky. Lenin, tu máš. Zvoní to, počkej. Šilhavý. Tréňo, tady Martin Fenin. Nazdar, Martin, ahoj. Jak je? Co ta nominace naposledy? Nějak to nevyšlo, ne? Nebo jsem se tam nenašel, nebo jsem přehlídl? To by se dovolal taky, jo. Takže mě povolej, jo? Budu připravený. Dobře, povolám tě, hele, všechno je domluveno a... Já už si prdel, nikdy si v životě nedám gól, Dobrý, no, jasně, vstav se třeba na tribunu, čau. Prostě debil. No to ne, ještě ho potřebujeme. Jo, takhle já. Martine, děláš něco pro svoje duševní zdraví v současné době? Protože vím, že ty jsi měl depresi a tak a bojoval jsi s tím, ale zvládnul jsi to. A říkám si, jestli si jako opatruješ dál. Tak narodila jsem před 6 měsícema dcerka, takže... Počkej, já jsem nerozuměl, ty mluvíš jak Pavel Novotný, zpomal. Před 6 měsícema se mi narodila krásná dcerka, takže to je to asi nejvíc, co můžu teď dělat pro mé duševní zdraví. Jako fakt řvoucí malý dítě, který chce laktózu? Přesně tak, no. Dobře. A je to lepší a lepší. Hele, a nemedituješ někdy třeba se svojí ženou Beatou? Ne, nikdy. Já medituju každý den, jo, díky tomu jsem takhle vykliděný. Meditace tě naučí klidu, takže dej si nohy do tureckého nohsledu. Špatný kyčle mám. Dobře. Ale to nedám. Dobře, takže takhle, mně to stačí, takhle. Dej ruce jako OK, tak jak to dělají potápěči, takhle. V obě ruce. Tak, uvolni se. Opakuj po mně. Já Fenin. Já Fenin. Už nebudu pít jak Lenin. Nemůžu slíbit, ale už nebudu pít jak Lenin. To je mantra, prostě opakuj. Já Fenin. Já Fenin. Se vzdám žraní všech uzenin. Se vzdám žraní všech uzenin. Já Fenin. Já Fenin. Se vyvaruju průseru a popálenin. Se vyvaruju průseru a propálenin. Já Fenin. Já Fenin. Se vyhnu všech oslav narozenin. Já Fenin se vyhnu všem oslavám narozenin. Já Fenin. Já Fenin. Neumím lítat. No, trošku jo. Takže už žádný zvuk na vyhozenin. Kdo neskáče na ničech? Štop, Světlárek, si to tady. Dobře. Z jaký země jsi odnesl největší fotbalové zkušenosti a proč právě z Řepory? Já jsem začal v Řeporích asi před rokem, ale zrovna přišla ta korona, takže jsme to moc nenahráli a teď se to vynahrazujeme. Dobře, jakou máš hymnu? Nemáme žádnou hymnu. Ne, mám nějakou složit? Můžeš. Řepory je Pavel Novotný, do všech ryje. Ča, myslíš, že se to chytne? Já myslím, že jo. Pavlík si to obhájí. Každopádně na tu tvoji otázku, nejkrásnější časy byly v Německu. Vážně? Mhm. Byly tam hezký holky? Člověče, ve Frankfurtu, kde jsem byl já, tak byly. Měl jsi někdy něco s Heidi Klum? Ne, neměl. A s Merkelovou? S Angelinou taky ne. A s kterou bys radši? No právě, to je docela sranda, že Angela Merkel je z Korbusu, kde jsem vypadl z toho okna. Řekni mi, umíš dobře německy? Já myslím, že je velmi dobře, no. A jak se řekne německy něčem na mě? Guck mich nicht an. Je to správně. A jak se řekne, je mi to jedno? Das ist mir scheißegal. Das ist mir scheißegal, ano. To bylo trošku zprostý, ale je to tak. A jak se řekne, já Fenin už nebudu pít jak Lenin? Ich Martin Fenin werde nicht trinken wie Lenin. Ty mluvíš německy jak Pavel Novotný česky. Jak jste se poznali s Pavlem v hospodě? No, my jsme se nesnášili. Jak to? On o tebe psal? No tak on byl šéf bulváru, že jo, a já v té době, když jsem byl v reprezentaci, tak po nás šel jako svině, no. Tam byl jeden průšvih, který nás vyhodil z reprezentace, mimochodem i mě, samozřejmě. Aha, divný. A my jsme všichni byli přesvědčeni o tom, že to vlastně on celý zorganizoval. A po nějakých 5-6 letech přišla doba, že jsme si to vyříkali a už jsme v pohodě. Hele, Martine, dokážeš si představit, že bys šel do komunální politiky jako Pavel? V žádném případě. A do vyšší politiky? To jo, například, jo. Ministr sportu nebo něco takového. Sportnům? Mm. A nebo financí. Nebo financí. A dokázal bys si sebe sám představit jako prezident? To ne. Ne? Asi ne. Jo, to bys si vládnul. Tak se postav a uděláš ten prezidenta. Stejně nějakýho budeme potřebovat, tak. A kam koukám? Jdi hezky do světla, doprostřed. Dobych nespat. Do prostředka je levý jeviště, ty vole, útočník na hovno, ty vole, nepozná, kde je prostředek. No, vidíš, a teď cítíš světlo ve očích? Jo, cítím. Výborně, to reagují i jednobuneční organismy, tak vítej v klubu. Výborně, takže já ti pustím písničku, aby ti to šlo. Opakuj po mně. Je to, jo, tvář se vážně, jo, tady to je velká věc. Jo, nedrž se za penis, když mluvíš s lidma, tak. Neděláš zeď, ty vole, není penalta, tak. Řekni, vážení spoluobčané. Vážení spoluobčané. Mluví k vám prezident Lenin. Mluví k vám prezident Fenin. Výborně. Naše budoucnost je ve fotbalovém míči. Protože naše země je totálně... Doplň tajenku. Protože naše země je totálně... Co? Doplň tajenku. To, co se rýmuje s míči. No, tam prostě. Výborně. Pozrát se, dáme a pánové, Martin Fenin. Tak, teď se zase můžeš postavit a jít ke kolu neštěstí tamhle dole, vidíš ho? Trefíš tam? Vidím. Jdi po laně. Tak, vyber si číslo 1 až 24. 17, to je, mám na drezu, takže 17. Když to nepadne, uděláš to, co řekne? Adolfeen. Začni točit a nezapomeň trapně tancovat jako každá kopačka. Když se to bude točit, jdeme. Zapomněl si tancovat! Neumím. 22. Tak to si bohužel prohrál. A jelikož se chceš dostat do reprezentace, tak jsem se rozhodl, že já, Adolfeen, budu trenér FK Řepodije! fakt radost? Strašnou. Jdeme trénovat.